pěkně hotová. Thank you.
Ano, prosím. Dobrý večer, slečna Vlčková. Jak se vám daří? No, mám se celkem fajn, díky za optání, i když každopádně doufám, že vám se daří o trošku lépe než mě. Volám ohledně zdravotního stavu vašeho snoubence. Bohužel jsme ho dnes ráno museli přesunout na jednotku intenzivní péče. Objevily se komplikace, měl nediagnostikované vnitřní krvácení a musel nastal. Nemáte si čeho obávat, nyní je stabilizovaný, ale zatím bych nedoporučil jeho propuštění. Necháme si ho tu na pozorování a pokud bude dobře reagovat na léčbu, odhaduji, že bychom mohli pustit někdy zhruba v polovině příštího měsíce. No, dobře, děkuji vám tedy za informaci. Myslíte, že by bylo možné s ním mluvit? Bohužel, ještě spí. Operace vyžadovala kompletní anestezii, ale pokud s ním chcete mluvit, zavolejte prosím zítra. Zítra? Tak dobře tedy. A bude v pořádku, nemusí se ničeho obávat, je v dobré péči. A přeji příjemný zbytek dne. Dobře, díky. Vám taky. Naschledanou. Naschledanou.